ještě než vám zahrajeme poslední píseň, tak by se mám chtěl říct ještě dvě věci. A jedna je, že bych se chtěl poděkovat možná mnohým z vás, kteří se s náma vlastně podíleli na takovém našem charitativním nápadu. My jsme na podzim dali zdarma ke stažení DVDčko z našeho halového turné. A vy, fanoušci, jste měli možnost nám posílat dobrovolně nějaký příspěvek. A my jsme slíbili, že veškeré ty finance věnujeme dětským hemato-onkologickým oddělením. A to jsme taky... To teď taky činíme. Máme za sebou návštěvu v Ostravě, v Olomouci, v Motole v Praze, v Českých Budějovicích. A celkem díky vám rozdáme 3 miliony korun. Když jsme zjistili, kolik peněz jste poslali, jak jsme si říkali, necháme si to. A pak jsme si to zase rozmysleli. A vlastně děkujeme za to, že do těch nemocnic můžeme jezdit, protože člověk se tam jen tak nedostane a najednou zjistí, že jsou důležité úplně jiné věci, než si myslí, že jsou důležité. A tak. No a ta druhá věc, ta je vlastně taky taková veselé neveselá, a to, že po koncertě bude autografiáda. Ano. Je vás tady hodně. Prosím vás, kdo nechce podpis, nemusí zůstávat. Jo? Kdyby náhodou se někdo takový našel, což pochybuji, tak my si tady dopředu, tady si dáme stoly, asi tak za 15 minut se vrátíme a rádi se vám podepíšem. Kluci budou dělat ten striptease na té afterparty. To je někde, já už si nepamatuju kde, ale... To je vlastně všechno. Kdybyste se v létě nudili, tak vás zveme na takový bláznivý nápad, který jsme pojmenovali Krištof Camp. Do náměstí na Hané. Půjdou takový jakoby rodinný dotykový festiválek pro vás a pro nás. Takže myslím, že to je někdy na začátku července. Kdybyste se nudili, přijďte, budeme moc rádi. No a teďka, co jste to chtěli? Cestu? Jo! Nemáte ji už dost? Ne! No, jak chcete. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou. Stačí, ne? Vy znáte všechno. Takže na rozloučenou. Na lusknutí prstů se začít,
Thank you.
Atanasov Arichtev, Nikos Petros Kuluris.